Pondělí 8. října byl v Tyršově parku slavnostně odhalen památník doktora Miroslava Tyrše. Akce se zúčastnili představitelé župy Sokolské v Roudnici nad Labem a pozvaní zástupci vedení města. Starosta Vladimír Urban, místostarostové František Padělek a Jiří Řezníček. Který vlastně dneska po mnoha letech dáme do provozu opět, dalo by se říci, prostor, kterému se říká Tyršův park. Dá panu starostu, já bych řekl pár slov a odhalíme ten. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří sem přišli a Sokolům, že se zasloužili o zachránění této bisty, této plakety, protože smutné věci nastávají i na hřbitově, kde se kradly sochy, destičky. Sama naše rodina pocítila, že nám ukradli sochu, takže je to něco podobného jako za starostování Zdenka Kubínka se nahradil erb na nájezdu na most a dala se tam replika a originál erb je schovaný v muzeu. Takže mám takovou studii navrženou celého tohle prostranství. Věřím, že se v budoucnu podaří uskutečnit, protože, jak jste slyšeli, prováděly se studie a řešení v Roudnici veřejných prostranství, ve které patří i parky. Tak věřím, že to doznáte i odměny, jako je to z té studie a moc bych si to přál. Dovolte, aby jsme odhalili památník odhalili starostové města Roudnice nad Labem Vladimír Urban se starostou župy Sokolské Vojtěchem Válkem. Oba ocenili počin Sokolů, kteří zachránili původní plaketu, podle které byla vytvořena kopie a obnoven památník. Vojtěch Válek také poděkoval městu za aktivní pomoc při úpravě prostoru parku, kde došlo k instalaci. Mám stanovy a měli bychom ho znovu založit. Nevím, no. Co to je, to jsem si pak chtěl zeptat. No, tak prosím vás, teď se odebereme do kina, protože v kině je tradiční vlastně akt v té době. Prostě přišla o mnoho a mnoho dobrých sokolů, které byly zatknuty během noci, snad asi na 2000 sokolů. Poté se delegace přesunula do kina Sokol, kde proběhl vzpomínkový akt na sokolské oběti z druhé světové války. Tento vzpomínkový akt vám v následujících minutách nabízíme. Vážení přítomní, dámy a pánové, sestry a bratři, scházíme se zde již po šesté, abychom vzpomněli tragického výročí sokolské akce ze dne 7. na 8. října roku 1944. Za druhé světové války bylo sokolské odbojové hnutí součástí celonárodního odporu proti nacistické okupační moci. Československá obec Sokolská jako masová tělovýchovná organizace dosáhla velkého vlivu a postavení ve společnosti. Členy Sokola byly mimo jiné i představitelé reprezentace státu bez rozdílu politického přesvědčení. Dále vysocí státní úředníci. Sokol měl i silnou pozici ve strukturách armády i bezpečnostních složek. To umožnilo, aby Sokolové působili v nejvýznamnějších organizacích odporu v prvních měsících okupace našeho národa. 15. března roku 1939 se činnost České obce Sokolské vyvíjela v různých směrech, činnosti i práce.
Byla to práce tělovýchovná, vzdělávací, společenská a podobné. Byly možné v podmínkách legálního působení do jara roku 1941. Organizační struktura České obce Sokolské a její spojení na župy, politické okresy i velké jednoty skýtaly velmi dobré podmínky. Ilegální činnost byla velmi rozmanitá, nicméně stěžejním úkolem bylo vytvářet podmínky pro zpravodajskou činnost a navázání kontaktů s československým zahraničním odbojem, vedeným tehdejším prezidentem doktorem Edvardem Benešem v Londýně. Byla vybudována tzv. Sokolská informační služba. Jeden z jejich zakladatelů, generál Hugo Vojta, koordinoval činnost obrany národa s předsednictvem České obce Sokolské, zejména potom s doktorem Josefem Truhlářem a doktorem Augustinem Pechlátem. Vůdčí úlohu v ní měl do svého zatčení, to bylo 3. července roku 1941, právě náčelník bratr Pechlát. 12. dubna 1941 byla činnost Sokolské organizace úředně zastavena a Tyršův dům byl uzavřen. Co se však nestalo? V noci ze 7. na 8. října roku 1941 vyvrcholila tragédie v takzvané Sokolské akci, kdy gestapo zatklo všechny sokolské činovníky z ústředí, ze žup i větších jednot, kteří ještě pobývali na svobodě. Byli mučeni, vězněni, deportováni do koncentračních táborů. Téměř 90% vedoucích sokolských pracovníků se po skončení války již nevrátilo. Celkem té noci bylo zatčeno 5 000 lidí. Celková bilance obětí však není úplná. Skutečné ztráty za svobodu Československa byly daleko vyšší. Podle údajů z materiálu soudního procesu v Norimberku zahynulo za druhé světové války cirka 20 000 členů sokolské organizace. Na ty, kteří položili své životy za naši svobodu, nesmíme nikdy zapomenout. Byli v tom i sokolové z naší tělocvičné jednoty Sokol Roudnice nad Labem. Čest jejich památce. Dámy a pánové, sestry a bratři. Již tradičně jsme se shromáždili u pamětní desky, abychom si připomněli naše sokolské předky, kteří za svobodu této republiky položili své životy. V uplynulých letech jsme si zde postupně připomínali osudy jednotlivých obětí. Dnes, kdy naše jednota slaví své 150. výročí, se sluší, abychom vzpomněli na všechny, kteří jsou na této pamětní desce uvedeni. Celkem bylo z Roudnického Sokola zatčeno 74 členů. Mezi prvními zatčenými byl student Josef Zicha, pozdější významný malíř a grafik, který byl zatčen 17. listopadu 1939 a do prosince 1940 vězněn v koncentračním táboře Sachsenhausen. Nejstarším ze zatčených byl doktor Eduard Kirchner, jemuž bylo 82 let a který přežil 3leté žalářování v Terezíně. Naopak nejmladší ze zatčených byl 17-letý gymnazista Jaroslav Student, umučený v Osvětimi.
Nejdéle vězněným byl bratr Josef Švestka, který byl začen 16. března 1940 a až do konce války mučen v Terezíně a Mauthausenu. Tyto smutné a tragické události jsou velice působivě popsány sestrou Jarmilou Mošťákovou v knize Srdce zmučená statečná, kterou každému rodničákovi doporučuji k přečtení. I hned po osvobození republiky byla zahájena akce k postavení důstojné pamětní desky zahynuvším roudnickým sokolům. Byla odhalena v roce 1946 a o dva roky později do ní byla vložena pamětní schránka s prstí z koncentračního tábora Mauthausen. Bylo také odhaleno pamětní tablo s fotografiemi všech 37 obětí. Přišel však únor 1948 a postupná likvidace všeho, co by jen trochu připomínalo dobu demokratické Československé republiky, jejíž byl Sokol hlavním pilířem. Pamětní deska byla v 50. letech odstraněna a až v roce 1968 se vrátila na své původní místo, ale již bez krásného skleněného srdce, které bylo při jejím odstraňování zničeno, a i prst z Mauthausenu s pamětním listem se ztratila. Tablo s fotografiemi obětí zmizelo v období normalizace. Sestry a bratři, skloňme své hlavy na tomto památném místě a vzpomeňme na sokolské hrdiny. Doktor Antonín Blaška, lékař, 69 let, umučen v Osvětimi. Doktor Ferdinand Brožek, lékař, 47 let, umučen v Osvětimi. Miloslav Broft, profesor gymnázia, 48 let, umučen v Osvětimi. Jan Březina, profesor na hospodářské škole, 45 let, umučen v Osvětimi. Ladislav Dobřichovský, obchodník, 34 let, umučen v Osvětimi. Hinek Feldstein, účetní, 60 let, umučen v Terezíně. Rudolf Galia, ředitel Pily, 55 let, umučen v Osvětimi. Olga Glicknerová, Josef Glickner a Pavel Glickner, obchodníci, podrobnosti úmrtí nám dosud nejsou známy. František Havránek, správce nemocnice, 41 let, umučen v Mauthausenu. Inženýr Alois Horák, přednosta technické kanceláře městského úřadu, 58 let, umučen v Osvětimi. Alois Hracha, inspektor pojišťovny, 32 let, umučen v Buchenwaldu. Ela Hrachová, v domácnosti, 35 let, umučena v Osvětimi. Václav Jasenovský, tajemník Sokolské župy Podřibské, 46 let, popraven v Berlíně. Antonín Kekule, strojní zámečník, 29 let, umučen v Grossrosenu. Karel Králík, vrchní ředitel spořitelny ve výslužbě, 70 let, zemřel po návratu z Terezína. Miroslav Lácha, student, 18 let, umučen v Terezíně. František Malčík, zahradník, 35 let, umučen v Grossrosenu. Doktor Jan Marek, advokát, 43 let, umučen v Osvětimi. Blažena Marcinová, v domácnosti 27 let, zemřela po náletu ruských letadel na Roudnici nad Labem 9. května 1945. František Mika, úředník banky, 43 let, umučen v Osvětimi. Bohdan Mošťák, úředník, 42 let, umučen v Osvětimi. Jan Netrefa, obchodní příručí, 31 let, umučen v Mauthausenu. Josef Preisler, ředitel školy, 53 let, umučen v Osvětimi. Jindřich Rampas, hostinský, 56 let, zemřel po návratu z vězení na Kladně. Antonín Soutor, tajemník poštovního úřadu, 40 let, umučen v Osvětimi. Doktor Rudolf Srb, plukovník, 64 let, zemřel po náletu v květnu 1945. Oskar Stadler, obchodník, 49 let, umučen v Osvětimi. Josef Staněk, obchodník, 45 let, umučen v Mauthausenu. Doktor Viktor Stein, lékař, 53 let, umučen v Buchenwaldu. Marie Steinová, úřednice, 40 let, 4 let, podrobnosti nám dosud nejsou známy. Vladimír Sýkora, cukrář, 33 let, zemřel po náletu v květnu 1945. Josef Šperl, bankovní zřízenec, 46 let, umučen v Osvětimi. Jaroslav student, 17 let, umučen v Osvětimi. Rudolf Věříš, vrchní sládek roudnického pivovaru, 55 let, zemřel po náletu v květnu 1945. Josef Zicha, spolumajitel tiskárny, 50 let, popraven v Berlíně. Sestry a bratři, nesmíme na ně nikdy zapomenout. A já jsem velice rád, že se zde pravidelně scházíme u příležitosti památného dne. Abychom na jedné straně uctili památku obětí totalitních režimů,
a na straně druhé si s hořkostí uvědomili, že tyto miliony obětí nacistického a komunistického režimu mohou mít kdykoliv dlouhou řadu následovníků, protože nenávist, fanatismus a také antisemitismus stále nezmizely ze světa historií nepoučitelného lidského rodu. Historie zde není jen proto, aby se školáci učili letopočty a báli se špatných známek. Je tu proto, abychom neopakovali stále stejné chyby. Smířlivost k nedemokratickým stranám a všem, kteří mají ve svých ideologiích zakotveno násilí, nenávist a netoleranci, je rozhodně jednou z největších chyb, kterých bychom se dopustili. Hrůzný stín minulosti bohužel stále nepatří jen do učebnic dějepisu. Je stále živý a hrozí novými tragédiemi. Mějme to na paměti a nesmířujme se proto s touto skutečností. Na stejném místě proběhl ve večerních hodinách slavnostní koncert u příležitosti 150. výročí založení Roudnického Sokola. U té příležitosti byl rozvinut nový prapor Sokolské jednoty. Nabízíme letmý průřez večerním programem, včetně oficialit a rozvinutí praporu. A o 4 roky později ji upravil do dnešní podoby. Jeho úvodní sbor
Proč bychom se netěšili, si zaspívají jako duet Jana Štěrbová, Weberová a Michal Havlák. Thank you.
Vidíme lesa tajemné nad pálužištěm svým. Dále západ zhasí nám zářit poslední. Marně hledám nocí mnou cvikánku nevědnou. Zdá se mi, že nebudeš již nikdy jinou. Cigánko, ty krásná, cigánko má, srdíčko ti láska má, nespoutala jiného ty dva. Černé oči tvé, které v sobě zdály být, tak užijeme, až v ohni táhne, zhrubne tvůj hlas. A houslí tesklí, ozve se hlas, vzpomeň se cigán. Jak měl jsem tě rád, tu lásku ti nikdo víc nemůže dát. Dobrý večer, vážení přátelé, sestry a bratři. Nastává chvíle, kdy vlastně je slavnostní okamžik, který jsme s bratrem Petrem Jirkou měli v mysli a který vlastně ke 150. výročí založení naší tělocvičné jednoty nám dává příležitost, aby jsme měli konečně vlastní prapor naší jednoty. O prapor. Jednota přišla v minulých letech, kdy Sokol neexistoval jako samostatný subjekt. Sokolští činovníci vykonávali svou tělocvičnou činnost v rámci odboru základní a rekreační tělesné výchovy, jak jste slyšeli v úvodu dnešního projevu od bratra Filipa Uzla. Tuto myšlenku podpořilo svým souhlasem předsednictvo tělocvičné jednoty, na základě kterého jsme u firmy Velebný v Ústí nad Orlicí objednali slavnostní prapor, který dnes zde rozvineme a vám také představíme. Myšlenku podpořili i někteří členové, kteří vlastně přispěli pořízení praporu i finančně a dovolte mi, abych je zde jmenoval. Petr Jirku, Josef Nekovář, Vodochodská Anna, Vodochodský svatopluk, Vladimír Vlk, Lenka Pasečáková, Filip Uzel, Milan Demčík, Miloslav Demčík a Vojtěch Válek. V této chvíli příspěvky činí bez 100 koruny 40 tisíc korun. Prapor, jak určitě, nebo jak uvidíte, je překrásný a myslím si, že bude na sletech, kde naši cvičenci jsou, nám dělat jenom radost. Všem donátorům nyní děkuji a bude-li mít někdo zájem se zapojit, samozřejmě, že neodmítneme.
nedělá se to pokaždé, že když jsme se takto sešli, a dělá se to jednou za 150 let. Dávám slovo Petrovi. Bratře starosto, jako kmotr tohoto praporu ti předávám prapor, který byl vyroben a s finanční účastí členů jednoty k 150. výročí založení naší jednoty. Pevně věřím, že se mu nedostane toho, co se stalo jeho předchůdci, kdy v dobách zlých byl nucen ukrytu i dokonce bez práce. Ale je svědkem dalšího rozvoje jednoty Sokola Roudnice, jejich soudržnosti a další činnosti. Proto vkládám tento nový krásný prapor do píchu. Děkuji vám za pozornost a nyní bude pokračovat program. Já, dámy a pánové, děkuji Sokolům, tělocvičné jednoty Sokol Roudnice nad Labem za rozvinutí praporu a za ně vám slibuji, že za 150 let už se na klacek nezapomene. Tak. Dámy a pánové, se skladatelem Václavem Vačkářem jsme se dnes již setkali. Ale ještě vám prozradím něco z jeho života. Začínal jako chlév, elef, ne? Pane Pářovi píšete. Křídlovku v carském Rusku, pak v Chorvatsku, kapelníkem na ostrově Korčula, krátce pak v Krakově a od roku 1913 v České filharmonii jako trumpetista. Jako skladatel lidové hudby napsal přes 300 skladeb a jeho Valčík Sen lásky dodnes působí svojí upřímností a ryzím muzikantstvím. Dámy a pánové, Sen lásky. Thank you.
sežere hraňo. Klidně se ten na židli, čtěte vyplika, proč je tvé zlou. Povídá, jak naš potřička povídá, jak vždy vyčívá, vyvím až po kary na hudá. Dáče dva holky, dvě holky, z velké dávky zpravdu holky, pokud zpěří, že holda Schulter in der Tomo. Hey, hey, kam zu dir vorbei. Gibt's so malei. Verklärt, wo die Arsch und der Wurfe, da muss ich nicht salutieren, ich spuh, aber alle Kinder, die man kutschen. Damit sie man kutschen, brach ich sie abkutschen. Die Sätschen, Arsch, da du hast, du bist mir, ja, ein Brach, aber ja, gegen Just a little bit.
Pro ty z vás tady, tak tomu je i v Kytičce k Mochovicku chodu, kterou vám teď zahrajeme a zaspíváme a můžete si, znám chtěl říct, že si můžete zaspívat s námi. Dámy a pánové, my jsme měli dělené zkoušky, kdy jsme si trénovali tohle všechno. Tím pádem na tuto Kmochovou Kytičku nejsme tak připraveni, takže je povinné, abyste zpívali s námi. Já vám děkuji. Dámy a pánové, Kytička k Mochových pochodů a užijte si to. Jak se do toho zamotal? Thank you.
říkal, že máte zpívat s námi. Ano, teď uslyšíte, že přijde Sokolský den, ale v tuto chvíli, dámy a pánové, než přijde Sokolský den, tak já bych poprosil ještě pana Válka, pana Vojtěcha Válka, starostu tělocvičné jednoty Sokol, ano. Už je to. Takže před poslední písní, dámy a pánové, prvé se pro poslední rozloučení, tak. Sestry a bratři, vážení přítomní, přátelé, milí hosté. Jsem potěšen, že dneska můžu zde v kině, které vlastně, jak jste slyšeli, před 90 lety mělo první představení, že můžu být na konci oslav, které jsou výročí 150 let naší tělocvičné jednoty Sokol Roudnice. Historie ukázala, jak významným spolkem byl Sokol v našem městě. Jeho členy byli nejen významní občané města, starostové, radní, úspěšní podnikatelé, ale i dělníci, rolníci, drobní živnostníci. A v Sokole si byli všichni rovni. A proto se oslovovali bratře a sestra. To trvá do dneška. Roudnický Sokol prožívá úspěšná a slavná období, ale i dobu, kdy Sokolové byli perzekvováni a někteří i v dobách minulých režimů věznění a dokonce i popravení. Vše toto bylo vlastně na výstavě v Podřipském muzeu od května do 30. září. Jmenovalo se to Lví silou zlatem sokolím. Při této příležitosti je nutné poděkovat všem, kteří se podíleli na akcích kulturně společenských a jmenovitě bratru Filipu Uzlovi, našemu vzdělavateli bratru Miroslavu Vanžurovi a pochopitelně mnoho a mnoho dalších pracovníků a sokolů, kteří jim pomáhali. Poděkování patří také všem trenérům, vedoucím družstvem, rozhodčím, cvičitelům a dalším. Ti v letošním roce nacvičovali jednotlivé skladby pro vystoupení v oblastních městech, jako byl Brandýs nad Labem ve Staré Boleslavi, v Děčíně, ale třeba i ve Straškově. A i na 16. Všesokolským sletu v Praze. Tam jsme prožili nejen 1. července nezapomenutelný slavnostní průvod sokolských žub z celé republiky Prahou, ale i hromadná vystoupení 5. a 6. července na stadionu v Edenu. Z naší tělocvičné jednoty Sokol Roudnice nás reprezentovali ti nejmenší z předškolního věku a jejich rodiče. Dále potom muži a ženy se skladbou, která v roce 2019 bude součástí světové gymnas estrády, která bude v rakouském městě Dornbirn. Velmi si vážím svých spolupracovníků, sester a bratří při nezištné pomoci působení naší tělocvičné jednoty. Není to v dnešní době jednoduché být aktivní, solidární, prospěšný, dělat něco pro druhé. Proto přeji naší tělocvičné jednotě dalších 150 let a mnoho aktivních lidí, kteří budou pokračovat v myšlence zakladatele Sokola, doktora Miroslava Tyrše a v Roudnici potom Ervína Špindler. Dnes, 8. října 2018, v den sokolstva, končíme naše oslavy závěrečným slavnostním koncertem. Vzpomínkou na historii, děkujte Sokolu,
bratrům Tomovi Klárovi a Milanu Jurčíkovi, kapelníkům a členům jejich orchestru, kteří hudebně připravili tento hudební program. A pro nás, pro všechny, bych měl jedno velké přání. Žijeme v míru, spokojenosti, toleranci, přátelství a kamarádství. Přeji vám všem pevné zdraví a naschledanou při akcích sportovních nebo kulturních. Děkuji za pozornost a loučím se se sokolským pozdravem. Nazdar. Já bych využil tuto chvíli ještě před začátkem té skladby, se kterou se s vámi rozloučíme, abychom poděkovali našim zpěvákům a i ženám. Já bych poprosil, my tady máme pro vás, pojďte zpěváci sem, pojďte Jana a Michal, dámy a pánové. Potlesk pro ně. A jako poděkování pro vás sem přijde jedna mladá paní, slečna, starší slečna nebo mladá paní. Prosím. Tak můžete sem klidně. A jo, jde tam dále. Tak ten můj vtip povýšil na úplně jenom. Tak to je mladá slečna. Tak to je slečna. Dáme, pánové. Takže, jako poděkování přímo květinku, která není ode mne, samozřejmě, ale dostaná. Já mám květin dost, takže já nepotřebuji. Toto předávání květinových darů, dámy a pánové, víte, že jenom děkujeme. Děkujeme samozřejmě také celému pražskému smyčcovému orchestru Toma Klára. To jsou ty, co stojí, a vás to poznali. A už vystoupili i Dané Ahoj, bonus Vlastimila Jurčíka. Rozloučíme se s vámi Sokolským dnem, protože píseň 4. července. Někteří z vás ji znají jako Sokolíci. Běžně se to tancuje na stolech, my tady naštěstí stole nemáme. A ještě se to tančí o půlnoci, což taky ještě není, naštěstí. Končíme včas. A je to sokolská hymna v pochodové úpravě Františka Kmocha. A s tou se s vámi tedy rozloučíme. Děkujeme vám za návštěvu a věříme, že se vám náš koncert, nebo jejich koncert, líbil. Thank you.
ještě jednou děkujeme vám všem, že jste dorazili. Já jsem tady vysvětloval během té poslední skladby, že nestojíte, protože by se vám to líbilo, protože to je hymna Sokolů a že do se jednoduše stojí. To není standing ovation. Ale dá se to tak brát, samozřejmě. Dámy a pánové, děkuji vám, děkuji ještě jednou Pražskému srdcového orchestru Tomáše Toma Klára, děkuji také bonusu Vlastimila Jurčíka, děkuji zpěváku Michalovi a Janě, děkujeme panu starostovi Tomášečné jednoty Sokolského orchestra Tomáše Vojtěku Válkovi a taky děkujeme Filipu Uzlovi samozřejmě za to, že tuto akci připravili. Tak. Čím dále budete dneska, čím dále tady budeme. Děkujeme. Taky samozřejmě děkujeme mně, že ano, jak říká paní Kouklár, že jsem si tam zapomněl napsat. Tak. Taky samozřejmě ti děkujeme, tedy. Děkuji. Já vám také pěkně děkuji. Tak. Teď se přesuneme, dámy a pánové, před kino Sokol, kde budeme tleskat dále, ale... Thank you.
Milan Jurčík, pražský smyčcový orchestr Toma Klára a bonus Vlastimila Jurčíka, potom Milan Jurčík, který vlastně Vlastimil. Dámy a pánové, opravdu to je konec. Dobrou noc, děkuji vám za pozornost. Běžte domů ráno. Někteří z vás jdou do práce. Vy tedy dříve narození třeba nemusíte už. A děcka jdou ještě do školy. Dámy a pánové, zítra bude úterý. Naschledanou.